dneska máme tréninky, takže pojďme na to. Emma skáče. Perfektně. Teď teda skáče Kiki. Superový. Tak teď bude Emma dělat drezuru. Hezky. A teda má na toho větší toho koně. Teď jdete dělat drezuru Kiki. Jdeme teda ještě rychle na vycházku s koníkama a pak už půjdeme na oběd. Vyrážíme. Takže jdeme teda po pěšně. A asi tak. Jdeme se naklusat. Takže asi tak. Jdeme teda na procházku. Že jdeme tadyhle okolo této nádherného baráku. Takovýho. Takže asi tak. A jestli spáte, tak jsme teďka u babičky a dědy, takže asi tak. Ty je Kiki s koníkem. A tadyhle Kiki jsem mluvila a je to moje nejlepší kámoška. Ještě bych něco chtěla říct, to, že můj kanál je Kiki 13, takže abyste chtěli sledovat, můžete. Že tadyhle na takovém nádherném plátku něco děláme. Je to tady nádherný. A jdeme takhle. A teď se nasváme. A teď jdeme teda už krokem. Jdeme na oběd. No takže jdeme. Dál. A asi se naklusáme. A jsme teda už tady. A asi tak. A já si to ještě rychle zkušit. Vidíme tě překážku. Asi tak. I tak tam můžete vidět Kiki. Ahoj a u příštího videa.